записи. Když jsem v lese našel takový nějaký přístřeh, a to spíš asi, jestli si tu děcka hrajou, moc bych tomu nevěřil, že mi napadne víc sněhu, tak to asi spadne. Navíc je to řídké ve svahu a jsou uvnitř dva pařezy nebo tři, takže na spaní to nebude. Ale zajímavé, no. Co by ne. Ahoj, zdravím všechny. Jsem se vydal zase na nějaký ten slovo Vandřík. Zase tramvaj Konava tiší. A řekl jsem si, že zkusím jít proti proudu Porubky, teda proti k našim městským oborem. A říkám si, že zkusím najít její pramen. Uvidíme, jestli bude stát za to aspoň. Zatím docela teče. Tak uvidíme, jak to bude výš vypadat. Jidášovi uši. Tady jsou na starých bezinkách. No. Super, je jich tu fest. Je jich tu fest a jsou pěkně zmrzlé. No. Já nevím, uvidím, jestli se párovému. Sice v plánu polívku nemám. Ale možná bych si pár zid mohl něco vymyslet.
pramene. Teď je to tak jenom ze svahu. Jo, to jako samozřejmě pitné nebude. Zase jidášovo ucho. Tady to už ale není zmrzlé. To už je pěkně, pěkně pružné. No, ještě si vemu pár listů brošlice. Tady na podzim už bude taková tuší. Ale té polivce dodána chutná trošku jak nějak petrželka nebo něco takového, jak pastýňák. No, dáme, to máme zeleninku. Jsem našel šípkový keř s šípkama. Tak si udělám večer nějaký ten čaj šípkový. Oni jsou super ty šípky, pokud projdou takovým tím prvním razíkem. A pak dost zesládnou, ten čaj je takový lepší. No, tak to je macek. Nějaký podobáček asi. No tak ty už se neunesly. Jsem si našel fleka, to tu fajn, tady je to kryté, nějaký takový malý borový les. A tady kolem takový mladý bukový, kde vidět, že je vysazený teda uměle. Jsou tam takové ty správné cestičky mezi nima, kde jde vidět až na konec lesa. A dřeva je tu celkem dost, takové ty suché bukové větve. Si udělal kafíčko. Šutry jsem nenašel, tak jsem to aspoň takovýma tlustýma klackama kolem obložil. U potoka nejsem teda, tam se mi to moc nelíbilo, nebylo tam bohu ví co. A spát budu až tady v tom lázi, tu se mi to líbí. Tady se asi uložím, tady je takový celkem klid. Dobré ráno, nebo spíš dobrou noc, je půl druhé. A zbudila mě zima zřejmě. Spacák, ten peřák, co mám, už má 15 let, tak asi už dosluhuje. Jsem si toho všiml nějakou dobu i zevnitř prostě studený. Takže to není bůh ví co. Budu muset koupit nový, no, nějaký. Zkusím to duté vlákno. Mezi listopadem, březnem prostě to chce něco lepšího už. No. To, co mám, to je asi už jenom na ty přechodné období na léto, no. To se mi teda dlouho nestalo, no. Kdysi to bylo, no. Ale to bylo minus 10, minus 20, no. Když se člověk občas budil zimu, ale to jsem tenkrát ani peřák neměl. To bylo v dekáči, no ale co už. Stárnem. Je to tak.
Tady normálně něco žije.